Co všechno v dnešním díle uvidíte? Co to tu je? To je taky čtverec, co to jsi udělal ty? Co? Lenny. Ne, ale asi se relognu. Jo. Proč? Bo mi nějak buklí. Vesnice. Jo? Teďka tady pod tím kopcem. Tak čekej. Jasně. Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u čtvrtého nebo pátého dílu? Pátého se mi zdá. No, tak to je jedno, je to nás vůbec mít dobře. A co v dnešní díle budeme dělat, tak nejprve vám ukážeme, co jsme předevčírem nahráli za kamerou. Je to fakt hodně, hráli jsme tady asi 2 hodiny, co? No. A za ty 2 hodiny, co jsme stihli, to se mi zdá, že ten hrát bude nic... Že ten hrát bude ještě tedyž tak do jakože návrh za 2 hodiny. Jasně. Tak jo, a potom jsme se dohodli, že budeme potřeba hodně skály, že budeme najít poušť. Tak v dnešním díle. No, tak jo, čili asi pouštní stopky, dneska máme pátek 22. července, 10 hodin dopoledne, tak stopky běží a můžeme jít ukazovat. Takže... To jste viděli v minulém videu. Tyhle schody, já to patru nahoře, ale tady? Tu už se to trošku změnilo. Počkej. A... Tada. Byl to hlavně Lennyho nápad, Lenny vymyslel tady ten design. Tady ta voda tady vlastně minule taky nebyla. Tady se takhle dolů, jestli se někdo pamatuje, tady byla taková jeskyně. Která vedla až sem. A to tady je? Tato hlina. Ano. A tady, jak vidíte to sklo, tak to byl zase můj nápad a že prostě dáme tady to patro třeba oranžovou barvou, to vyplníme, třeba nad náma bude další patro třeba a dole to chceme dát vyměnit za hlinu a třeba tam nějak dotáhnout zvířata a mít tam farmy. Jasně. A právě proto potřebujeme hodně sklo, aby jsme tady to mohli udělat, takže proto dneska jdeme do té pouště. Takže zapněte tu obtížnost. Jo. Tak já ji zapnu, tak však prostě nějaký jídlo nahoře. Jo, vezmu. Jakou dáme? Jakou chceš? Hele, máme tu ovce. Tak třeba norma? No, můžem. Je tam. Takže... Kolik tady máme jídla? Já mám u sebe. Jo? Kolik? 57. Čo? Masa. Jo, tak jdeš mít až taky něco? Jdem tak a tak. A díky. Tak. Takže, jo. Jo a tady, toho si nevšimejte, to je jenom provizorní. Jo, to jsem taky ale nedal posledně, když jsme tady hráli. Tak, můžeme jít asi, ne? A tady je ta naše to, tu jsme tu trošku posunovali. Jo, museli jsme to zvětšit, protože tam to nevycházelo. Protože tuto je, vede... Tady. A je to vycházelo kvůli tady té chodby, tak jsme to museli malinko zvětšit, je to asi oblok zvětšený. Jak takhle? No, asi oblok 2. No, tak jo, a... Dohodli jsme se, že půjdeme nejprve na souřadnice Z0, což je tam tísněné, a potom, že půjdeme X-ko, jakoby, doprava, že do... Zápornýho X-ka. A zkusíme, prostě budeme rovně a zkusíme něco najít. A moc bych nesprintoval, víš co, ať nám to vidělo taky chvilku vydrží. Co myslíš? Jo. Je, tu je vlastně to. Co? Co tam je? To, co jsem říkal, ne? Také terárium. Jasně. Počkej na chvilku.
To je kam vede? Ani ne. Tak. Ale já mám 10. level. Že bych si lopatku enchantoval. Já mám 24, ale šetří si na 30. No tak jdem. Tak zapijeme asi všechno, ne? Jo. Počkej, že kde je to? Zetko 0, to je tamhle tisný, ne? Veš? A tu je vlastně druhá strana toho, té hory naší. Tady. Prý straně to ani tak nevypadá, ale tam z té druhé, jak je ta lávka, jak je tam to propadlý. Ale krávy. Kde? Tady. Když se prostě zabij, a jo. Takže já budu pokračovat, tak si už tak můžeš portnout. Ale vás další. Jo, máme to napsané v chatu. Já to. Ale nejsou tady to ty. Ah, ne. Nejsou. Při nejhorším, když umřeš, tak se objevíš u postele, že? No. No řekl, ale jestli můžu třeba 30 000 nebo kolik, nevím, jestli se mi to bude chtít docházet. Nebo se objevíš u postele, ne? No to já, že když třeba můžu 3 000 nebo kolik ty postele, tak... Na případně bude, když se potom teleportnu. Však jo, nesmíme umřít oba dva na jednou. No. Vždycky aspoň jeden to musí přežít. Teď jsem si ubral. Vyskočil z nějaký výšky, ne? Jo. Tak. Jo, a tady to tak není špatná zátočina tady. Co tady je? Tam byla džura. Je. Tady ještě kráva. Už není. Ale to je taky docela peklý, tyjo. Nech se tady zvedají ty kopce kolem té řeky. Tež nevypadá špatně. Co myslíš? Nevypadá. To je pěkný, pěkný se máme. Možná, že natrefíme na tu vesnici. Mohli bychom, no. Co pak? Se mi najednou začal točit obraz. Jak to? Ale je písek. Kde? V jeskyni. Jo. To je možný. Tak já už tak napřed, pak se tak můžeš portnout, tady těch jeskyní hodně. O, taký převis táma. Drsný. Jak ještě tam jsou ty stromy, wow. No, tak to vypadá špatně. Tak. Ne, tak. Pokračujeme dál teda. Ale mám trhlinu. A není nějak hluboká. Ale jo, láva tam teče. Celkem dost. Tak jsi někde za mnou? Já tu těžím písek. Aha. Tak potom si tak můžeš mrtni, jo. Dobři. Tak. Jdeme. Našel jsem další hory. A mám prasata dokonce. Takže zabiju i ty. Pojď sem, dej sem maso. Tak.
mi vytěžený? Jo. OK. Sportu, dobře. A další prasatá, ty už nechám, už má to udělat se celkem dost. A za chvilku bude noc, ty jo. Si to vždycky docela hodí ovce. A jsou to jenom prasata. Ovce se mi zdaly, že byly tam zpátky, trošku jsem viděl. Jo, ale to je jedno už. Mám tady další řeku. Ale těch prasat tady je fakt hodně, tyjo, to se musí nechat. Tak já už mám skoro 200 písku. Jo, tak to je dobrý. Tu je další písek. To bych nechal, ale... No. Hele, roklino. Kde? Každý si chci natočit. A jo? Pěkná. Hele. Co pak? Láva. A je tu tež trhlina toto. Kaš? Kudy jsi šel? Au, au, au. Co pak tam máš? Skelda, kajsik. Tam. Jo, bacha, zombík. Kaš, já si na něj podívat. A jo. Pustá. Monster Hunter. Tak dáme tady to, co zase necháme někdy jindy. Tak jdem. Samozřejmě utěžu nějaký železo ještě, co tam bylo. No, ale zpomaličku se nám stmívá. Pomalu, ale jistě. O, ale tenhle pohled je hodně pěkný. Další krávy. Jdem tady do těch hor, co tady jsou. Já bych se trošku spíš doprava, bo tam vypadá. Co? No já se tu chci jenom nahoru podívat, jen jasně. Tak. Kámo, to ty vole, ty jenom tak na videu. Jestli náhodou nenatrefíme na to. Na co? Jak se ti nepovedlo to video, ne? Hele, ovce. A jo, tak je zabíjí, dáme si už tak postavil. Kolik jich tady je? To je... Víte, je aspoň 6. Já mám 3 brony. Já mám 1. Tak, máš nějaký dřevo? Co? Se rozlížíme, jestli tu někde ještě není. Jasně. Máš tak nějaký dřevo? My jsme si tak udělali postavu, máme tady zkrátit nějaký strom. Nemám dřevo. Já to něco zkrátím. Bacha, tam jsou příšery. Já jdu nahoru ještě. A tady je strom, tak já ho zkrátím. A jde z nás si udělá postel. Tak. Jo, díky. Jo, co to bylo? Mrtvej. Tak počkej, počkej, počkej. Vidíš něco, jak prostě ty dvě vlny? Díky. Tak se půjdeš takový spát. A já se odpojím. Spíš ty natačíš, takže já se odpojím. Dobře, no, tak. Spím. A jak ti řekneš, budeš mlct. Tak, můžeš. Já nevím to, asi bereme sebou, ne, ty věci. Jo. Tak já beru postel. Jdem.
No je pavouček, to se ještě zabiju. Kraj trošku se dá buková, že ho hitovat. Vidíte, jak přišla? Jo, jo. No to taky nejpá špatně. Kamenulom. No, taky si myslím. Porti se nahoru, ať vidíš. Hele, ovce! Vidím je. Tak je na druhou postel. Takže to už jsou dvě vlny, takže ještě jednu. Pocem. Mám? A portni se. Tak já jsem to už viděl. Tak. Ale ten výhled odsuď. To vypadá jak fakt, jak kamenolom. Game.cz Tam. A jo? Ten úsek. Počkej, já jsem vytnu tu mlhu. Jakým směrem půjdem? Já šel furt jako do toho zetka záporný, ale, takže to znamená tudy. Počkej, no ještě. Tak. Ty krása díra. Ale jsem tam taky zahučil. Já jsem tam spadl no, to je jedno. Jsem tam schválně skočil. Jo? Mně se to nechce sebíhat. Jako to se běhnout nebyl žádný problém, jenom. Když jsem se jako jak to bylo hluboko najednou. To furt bylo po bloku a pak najednou díra někde pět bloku, takže. A další les. A co je tam? To tam jsem už dále jsem viděl tajgu. Kaž? A jo, fakt, že jo, tady je tajga. Ne, tak máš tak souřadnice. Tak si jdeme dolů. Tak já se asi musím dojíst. No, to je ještě hodně rychle umřel. Ty jsi zatím v pohodě s výbem? Jo, no, ještě mám přes 20. Jo. Tady ten štěrk. Jo. No jo. Co? Víme jsou řádky. Čeho? Domu. Víš, je psal do chatu. No ale... Ty je tam vidíš? Já je tady vidím. Jo? Aha. A ještě tak se můžu pojít do konzole, kde jsme se spawnuli. Po připojení. To byla velká psanice úřadnice, takže... Ne, bo mě se to smazalo, no jak jsem se připojil. Jasně. Teď tě nevidím. Jsem, šel jsem furt rovně, když půjdeš, tak už tě vidím. Jo. A tady je asi Birch Forest, tak vypadá. Tady na tom kopci. Tím máme hodně bříz. Jsem tu skláně podívat, jak to tady vypadá. Jo, máme Birch Forest. Pěkný. A velký. Ty si teďka jde? Jsem se zase ztratil já. Počkej, já se portnu. Já tady zajdu, aha. Ale tu tady ovcí najednou. A mě, když jsme je potřebovali, tak jsme je skoro nemohli najít. Jo. Co my jsme potom takhle klidně udělat cestu přes nedr, ne? A to trošku využijeme břízový dřevo. Co ty na to? Jako nedrhab, jo, můžem. Když už budeme mít tu cestu do té pouště, pochybuji, že už jsme teďka nějakých 18 bloků daleko, že pochybuji, že si to bude chtít chodit pěšky. No já to přes nedr budem chodit. Bych potom udělal jako odbočku i sem. A i ten nedr bych nějak... Kde seš? Na ostrovku jsem. U té řeky, jak jsme plovali. Vítáme se, že ještě vidíme. Tady jsem. Jo. Vidíte, my jsme to teďka přešli, my jsme vzat minus 80. Aha, tady jsou praní, takže tady by to vždycky vesnice mohla být. Jde se pál do těch planin? Můžem. Máme dýně? Co myslíš, máme dýně? Nevím. Tak já radši nějaký vezmu, tady totiž jsou.
A to... Co? A i ten nether, ne? Si nějak vylepšíme. Jo, určitě. Aspoň bych tam třeba udělal nějaký provizorní tunel, já to mám aspoň trošku potom ochráněný proti gástom. Au. Takový Herobrine. 7 dýní. Tak. Tak zkusíme jít do těch planin? Jo, takhle. Tím směrem. OK. Tady jsou další kopce před náma. Tak zase si uděláme takový výhled, ne? Vidíme, co tady okolo je. Třeba ve štěstí a uvidíme vesnici. Abych šel na tamtu. Jak po ní teče ta voda? Jo. OK. Každý mě už praskla sekirka, takže... Ale tady jsou dokonce koně. Já se podívám tady na tuhle stranu, co tam je. Já se opáváš tak na tu druhou do těch planin. Máme jsou na vrcholku nějaký krávy. To už jsme na tisíce bloků daleko. No, poušť zatím furt ještě nevidím. Co ty vidíš tam někde poušť? Počkej, já tam ještě nejsem. A bude to hodně toho oranžového barviva chtít. A pak zelené. Tak, když uděláme nějakou farmu na nějaký kytky, tak to už půjde. A jak budou ty... jsem přemýšlel, jak uděláme... Co? Tak, po ostatní vesnicím, že nevidím, tak... Jen tak přemýšlím, není to ta trhlina na začátku? Myslíš tam ta? No, to video, co jsme nevydali. Můžeme se tam i podívat. Tam jsou tež planiny? No. Počkej, já se vám to mrknout schválně. Vidíš, tam mě nenapadlo. Tady jsou koně. A ne, to nebude ona. Ou. Oh. Portuji. Tak, po co? Počkej. Myslím, že to mohla být ona? Skeleton, bacha. Pěkné. Tak co, je to ona? Mně se zdá, že jo. Jo? Se na tebe portnu. Počkej, můžeš? Typ... Staň takový provizorní most. Tak, akorát to vyšlo. Tady jsou dokonce nějaký muliči, co to je? No. A ještě jsem přemýšlel, jak bychom dělali ty schodiště mezi těma patrama nějak, jo? No. Že bych tam dal jako zabradlí černé sklo. Jo. To vypadá pěkně. Koně můžem. A můžem použít... Na, jak dáš třeba dáš 4, jo, a dáme mezi patro a jako točíte, ne? Jo. Yeah. Tak na, do toho mezi patra můžeme dát i ty nové bloky z 1.9. Jasně. Také ty můžem. Andezit a také ty blbosti. Jasně, vím. Ty povíš, ne, ale tak dál. Jsou pěknější. Že co? Tam dal takový ty hladký, ty políš, nebo jak se to jmenuje. Jo, jo. Jenom říkám jako třeba nějaké takové z těch. Ale mám tajku. Zajímavý. Dám to schválně podívat, zkusit. Co tam je. Já už spad jsem. Tyhle, a jsou úplně na zemi. Jsou tu prasata. A tady mám krávy. Jo, šutí mi ty prasata. Je tam něco zajímavého ty tajze. Samé kopce.
No, je tu jedna taková fajná hora. Jo, Kars, počkej, se chci podívat. Kars, už jsem tady za tebou. Půjdem blíž. Kterou myslíš? Je tamhle tu, už ji vidím. Och, co tady jsou? A ta tajka je celkem velká, ty. A ty jsi daleko, jak já jsi tak tobě zase portnu. Ne, já jsem byl za tebou. Aha. Nic. To je jedno. Když se pár nahoru? Takhle začínám někde láva poblíž, jo, tak opatrně. O, velká láva, tady je lávy. Moc lávy. Ještě tam nahoru? Jo, skočil jsem to. Co já? Ty hor tady je dobrých víc. A taky vodopád tady do toho stromu. Ty jo. Pěkný vodopád tohleto. Já to vypadá dobře. Tak. Tady jsou slepice. Už budeš nahoře? Za chvilku. Kázeš, jak to by potom portnu, jo? Na chvilku asi bude noc. Já už jsem nahoře. Jo? Hele, bažiny. Kaš, počkej, můžu portovat? No, můžeš. Tam, domek. Domek, přímo? Mhm. V bažinách. Počkej, já tam nevidím, já tam mám tu blbou bohu. Počkej. Op, a jo, už ho vidím. No, tam je ta tady, ale to se já bych se tady vyspal. Jo, tak můžeme klidně, kde jsi? Jsi kde? Tady. Dobrý, ne, stačí. Koule. Tak. Tak kdyby jsi na něco potřeboval? Máme ještě ta tady. No, můžem. Ale počkej, to je pěkný pohled, počkej. Dělám miniaturu, ne tohle. Počkej, otoč se. Tak, mám tři screeny, pak si vyberu, jaký dám jako miniaturu. Tak můžeme spát? Jo. Já spím. Však ty máš ještě... Na druhou, ne? Postel. Jo, počkej, ty vlastně. Jasně. No a ty máš ten krafták, tak něho sem prostě hodíš. Zde nevědomu, že ty ještě nemáš. Tak. A je takhle třeba? Někde to tam dej. Dej máš? Jo, počkej, jenom něco rychle. Tak. To kašli to potom. Mohl rozbit. Aha. Tak to jedno, jak už jsem ho vzal, tak. Takže postel zase berem. A vlastně nic dělal. To je jedno, jak si dělat ještě tak třeba nech. Šel bych tam a jdu jakoby k té vodě, co to je to. A někde pod náma byl vodopád, můžeme tam tohle tisky skočit, pičky, to bylo tady. Já už jsem tam skočil. Jo, tak já se tam pokusím taky, pičky, tak. Jeje. Huh, teda. Pravdě, trošku nervy jsem měl, jak jsem letěl dolů. Přece jenom ten... By se sportnul potom. Jo, to jo, přece jenom ten reflex a ztratit 25 levů, nechtěl bys tam. Asi zajdu pro Sugar Cane. Jo. Já jsem tak nějaký sebral, mám, kolik jich mám. Já mám 3. Sugar Cane, takže... Kračuju dál. Už bych rád rozbil ten kamenný meč, co mám od začátku.
Tyhle 2600 bloků jsme urazili. A další les klasicky. Já se když tak potom portnu. OK. Máš tam něco zajímavého? Ne, tak já to na ty skla, ne? Tu pozbírám kytky. Jasně. A já tady mám další tajku. Já nevím, potom se zase dáme port na souřadnice, nebo nevím, jestli se chce utíkat, jsou tu cestu zase zpátky. Co mě to je jedno. Jste jak potom budeme chodit přes Nether. Jasně, taká teďka. Už teďka to jdeme půl hodiny, už máme natočeno 29 minut. Podle stopek je buk. Mám tady další ovce. Tak. Tak ta tajka zase tak velká není. Celkem malá. Jsem totiž na konci zase, takže... A on tady další les. No tak. Víš co je místě? No. Že o dřevo mít nouzi fakt nebudeme. Proč? Tady je samý les. Já se na tebe... OK, to nejde sebrat. A to mám. No. Ale další paniny. Zkusíme se trošku najít vesnici? Pohledat? No. Ale já vím, že ty jaký jsou nejsou tak velký. A už to se končí. Nevím, budeme potom využívat i šedivý sklo. Šedivý? Takový to light grey. Nevím, já bych to oranžové, pak to zelené, co jsme říkali. No. A černé na zabradlí. Černé zabradlí, černá snízkává vlastně jak? Jak nevím. To snízkává černá? To nevím teďka. Ale víš, co mám? Doofoot forest. A nebo šedý, to je jedno, že? Nějaké také tmavší. Mám Rufford Forest a další tajku. O, to vypadá dobře ta tajka na těch kopcích. To je hodně dobře. Další ovce, další prasata, tyto jsou velký planiny. Se musí nechat. Jo, ale to jsme ještě neříkali, tak za kameru jsme taky natěžili, no spíš já jsem natěžil 14 obsidiánů, takže příštím dílem můžeme klidně udělat výpravu do pekla. Proč mi nejde jíst? Co? Mně se buguje jídlo. Tak. Už to už lepší? Už to jde. Okay. Teď zazne, a už. Možná bude, jak se někde něco načítá ještě, jak ten server je tím zatížený. Protože mám tady furt načíhám čanky před sebou, co jsou? Ukáž? No. No, trošku natížený, ale ještě to jde. Mám další kopce. Tak. Nic zajímavého to tam nebylo, ne? Ne, já jsem chodil po té planině furt. Jo. A žádná vesnice v dohledu. Jenom stromy. A nevím, máš plán, jak se komponovat potom třeba tady to tmavý dřevo? Tmavý? Tmavý dřevo. Nevím, možná kdybychom dělali v té trhlině potom nějakou farmu. Sakra. Nějakou tu farmu, tak bych to dal jako ty podpěry.
a také sloupy. A zase do Jasně. toho stone bricky. Jo. Tak jo. A chce se ti stavět ten hrad, nebo ne? Jo. Mělo by to být zajímavý. Každopádně jsem hrad ještě jiné stavěl, takže... To spíš tak na... Jak bude... Stay deal, ne? Uvidíme. Uvidíme, jak nám to tady na tom světě půjde, jak to máme všechno rychle hotový. Podle toho uvidíme. Jako říkat, co teďka, to postavíme třeba ve Steam díle, protože ještě takový docela, nevím, říct, zbytečný. Když máme to pro pátý. Co myslíš, nebo tak uvidíme ještě. Další bažiny tam napravo jsou a planiny. Tak. Čekaj, já dělám nějaký střih, ale potřebuji se na něco podívat, jo, tak čekej, tak prosím tě. Tak jo, jsem zpátky a... Můžeme jít asi, můžeme pokračovat, že ty jsi šel za furt? Jo, já jsem kolik si šel se, když tak portu. OK. O, kde jsi? Ou. Odkud ti jsem přišel? No, tam teď. Kod? Jasně. Tak. Počkej, to ještě takhle. Už máš zapnuté nahrávání? Já už jsem zapnul. Jo, dobré. Jak jsem se ti odvolal, jsem to tam asi do chvíli zapnul. Takže... Ah, co to tu je? To je taky čtverec, co to jsi udělal ty? Lani. Ne, ale asi se relognu. Jo. Proč? Bo mi nějak bugli... Vesnice. Jo? Dneska tady pod tím kopcem. Tak čekej. Jasně. Pojde už? Jo. Tak pojď sem, tady jsem za tebou. Druhou stranu. Tady, vidíte. Ještě, že jsem tu šel, člověče. To jo, no, tady to máme. Zrovna jsem strčil. A dobrý, přežil jsem, 40. Počkej. Počkej. To jde určitě bude jako náhleďák. Máme screen. Čili máme tady lidi pěknou vesnici, máme kovárnu. Já jsem ještě tak pojádal do kovárny, jo? Já jdu taky. Co prodává kovář? Za 19 kolů emerald a za 5 emeraldů ironovou lopatu efficiency 1. Počkej, no ne, ne. Počkej. Ou. Oh. Pěkně. Počkej, já si ještě tak vezmu ten meč. Že mě za chvilku tady ten kamenej praskne. Pěkně. Tak to je pěkný objev. Hele, tady mají kostel, já jsem úplně nahoru na kostel. Jdeš taky? Jen tak přemýšlím, jestli není to náhodou ta vesnice, víš? To ne, se pamatuj, jsou řadnice, jak jsme teďka už daleko, jsme 4000 bloků. To ne asi. Ale je to pěkná vesnice, ty jo. Ty jsi teďka kde? Já tam neseš. Čekej. Ne. Počkej, zkusím se jako vrátit tady do těch hor, ne? Vesnici už máme, tak. Ale zombík. Tak od tebe aspoň rozbiju ten meč. Já nemůžu hitnout. A je zapálil, tež mi. Bacha, creeper, creeper, creeper. Další zombík, to tam bude spawner. Ne. Žiješ? Jo. Bacha. Šmejt. To je další zombík. Ej, tady pevně bude spawner, si myslím.
A nemůžu letnout. Není tu nic, to je jenom jeskyně, která je průchozí skrz. Jo, já ho nemůžu letnout, já se bojím, že umřu. Ti helfnu. Au. Ty krása. Dobrý. Mrtvej. Tak jdem, no. Jdem asi nahoru, tady na ten kopec bych šel, ne? Jo, můžem. A tam jsou další vodopád. Napravo. Au. Co pak? Mě to vyhodilo z toho bloku a pak mě to vrátilo. Jo. Asi bouk, jak se někde ještě na čaj čank, jak třeba se dobře stíhá. Ale... houby. Buffet forest. Tak to už asi potom jedno, jaký má dřevo, ne? Jestli z tajky nebo z Buffet forestu. Tak tam není rozdíl. No. Takže to je potom asi jedno, kam uděláme odbočku v Nedru, ne? No. Sakra. Přeskočil jsem to. Zabijíme slepice? Jo. Tak já jdu zabít tady ty. Ona to přežila? Když slepiče přežije ránu kamenným mečem. A šel bych prostě teďka jenom furt prostě rovně. Ježiš, já jsem zapomněl odnovit ty stopky, no nic. Když si udělá ten střih. Chce se ti vydávat ten třetí díl z Hexitu? Co? Ten třetí díl z Hexitu. A co s ním? Jestli ho mám jako vydávat, protože on, to je moc tmavé, tam jsi se na to díval na záznam, ne? No. No. To je tma. Já to tak malý nemám. Jako pravda některý části, ale většina je docela světla. Mě to je jedno, že? Dneska budu vydávat ten. Hrad? Ne, ten první díl, bo jsem to včera nestihl. Jasně, tak jo. Pak upravím dvojku a dám s tím hradem a dám to na to. To mi teďka docela slušně vrací. Ale FPS jsou dobrý, jo. Kolem 50 furt se mi to drží. Co to bude? To je až kolem 50. Jo. Chceš se portnout? No, já tady mám. Já tu mám fajnou horu. Ale ještě ne. Ještě se neportuj. Já tady mám moře, bažinu, další planiny, takže... A zapadá mám zase sluníčko, čili jste se v tohle portu, abychom se mohli vyspat. Počkej, ještě ne, ještě ne, ještě ne. Tak řekni. Ještě ne. Můžu? No, počkej. Můžeš, ale nikam nechoď. Ou. Ale, Flower Forest. A podívej se tam. Kam? Tady. Tu máš takovou, jakože... dům. A tady to je Flower Forest, ne? Jo, Flower Forest, píše mi to. My tady vždycky máme na tomhle ty kytky, červený. A i oranžový. Aha. To bychom tu mohli vykosit. A nebo jsem potom udělat odbočku přes Nether, co ty na to. No, dobré, pojď, já tu dám postele. OK. Tak, kláneš? Aha. Písp. Co na mě čumíš? Čekaj, já jsem dám na Skype narušit. Tak. Tu je aj dost těch oranžových. No, je jich tady dost, no. Tak já už mám 51 barvy, že? Tak jdem, ne? Oranžové. Mám souřadit sám, že?
Jdem. OK. Já tady to je takový malý falafel, chtěl. Co řekněme, co jsme tenkrát našli před rokem, tak ten byl větší. Ten mě tenkrát docela slušně vrací. I tebe? Jo. Tak chvilku asi počkáme, co to pořádně našlo všechno. Dobrý. White tulip. Hele, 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 hele. Co pak jsi našel? No co asi? Nevím. Písek. A hodně. Tu tady ho je. Tak. Ale to je po celém, to je po celém pobřeží, ty krásla. Já už tak napřed, pak se potneš, jo? No. A ale tady, tady můžeš je si uložit souřadnice. Mhm, bo mi se nějak za chvíli praskne lopata. Dobrý, tak já mám screen, takže... A já nám asi udělám lodě, protože tady je moře, ne? No. Tak to musí nějak obcházet. Paráda, přesně mi to vyšlo, mám dvě lodě. Když tak potom pojď. Pojď. Tak chytáš loď? Máš? Půjde, můžu zvyknout asi tady v ty jedna devíce ty pádla. A mohlo by to být na šipky, to by bylo lepší. Hmm. A tady si právě toho písku je fakt hodět, jo. Tam je taky. Ale tady jsou ty vysoký břízy. Tady takhle. Mhm. Víš, co mám? Asi už jsem našel poušť. Ne, to nebude poušť. Ale tady je taky hodně písku. A mám savanu. Jsou tam dýně. Aha. Hej, mám poušť asi. Kde? Počkej, ukáž? Jo, je to poušť. Jo. A hnedka vedle je savana, to je dobrý. Tak zkusme jít trošku na průzkum pouště, nebo to tady se vrátíme. Už tak pojď, pojď za mnou. Začneme tady, bo tu jsou ty. Šurkejny. Jo, to potřebujeme. Tak já jdu tady pro ty. A ne, pojďme trošku na průzkum pouštěcí, trošku načteme, nebo... Jo, jo, já tu jenom... Někde vysednout. Dobré, už by mělo jít. A zničila jsem mi loď? Ne, kde? No a co loď to? Tak, jo, tady je. Mami. A nejde mi zničit, tak to je jedno, tak tady zůstane. Aha, nepadí ani ty šurkejny. Už. Jo, už. Už by to mělo fungovat. Tak. Bere mají kaktusy, ne? Jo, na zelenou barvu. Víš, kaktusy si dělá zelená, ne? No, ale jakou chceš, tu takovou tmavší nebo tu světlou? Já se víc líbí ta světla spíš. Jo, a to se dělá z čeho? Já vím, to se potom podívám, Kajsik. Tady jsem. Dobré, jdem. Jdem na průzkum? No, jdem. Hele, ale to je třeba ten kopec, ten dlouhý bál, taky hodně dobře. Za náma, co je. Mhm. Tak, našli jsme poušť, čili... Počkej, jak já se tady vyskynu její souřadnice, ať potom víme, kam máme v tomhle druhý. Počkej. Ne, počkej, jenom prosím tě chvilku. Kdo jsem zpátky a pomalečku budu muset jít, tak já ne, tak vrátíme se. No tak můžeme to tu ukončit a vrátit se mimo kameru. Tak. Tak OK, tak. Kde to chceš ukončit? Tady třeba? Tak do lopatku, ať je to hezky vidět, co tady budeme dělat. Můžem? Můžem? Jo. Tak jo, děkuji, co to napravdu všechno ukončíme, děkuji vám za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám nezapomeňte a ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, podařilo se vám tady najít poušť, ale je to teda šíleně daleko, 5500 bloků. No, přesně. Ale podílo se to, našli jsme i pěknou vesnici s kovárnou,
Tak jo, a my se s vámi teda, protože kloučíme a zase někdy. Ahoj. Čau.